bychom vám chtěli poděkovat, protože se vám to opravdu povedlo přispět nám na tu úžasnou knihu a jsme tak zhruba v první pětině, takže možná když se to takhle povede a takhle to krásně půjde dál, za což děkujeme vám, váženým známým, tak budeme mít co jíst. Já si třeba koupím nový svetr, protože tady tohle je úplně hnusný, ale už jsem se nechtěla vracet domů. Ale tím vám samozřejmě nechci obtěžovat. Chtěla bych vám ještě jednou poděkovat, říct vám, že jsme v jedné pětině, že možná, když to takhle půjde dál, tak díky vám, to už jsem všechno říkala, že? Takže moc děkujeme.